Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Crash Bandicoot Insane Trilogy. No a dneska se vrhneme na finále druhýho dílu, takže jdeme na to. Zbývá nám teda poslední klasický level na tomhletom patře, s tím, že potom přijde boss fight a teda to samotný finále. No a uvidíme, jaký to bude, no. Trojku asi v téhletý epizodě začínat úplně nechci, protože... Chápete, bylo by to lepší, kdybychom začali novou epizodu a rovnou přitom teda začít i třetí část. S tím, že teda tady tahle epizoda bude o dost kratší, než bývají normálně ty epizody, ale tak snad to pochopíte. No a my jsme teda opět tady v tomhletom lítajícím, nebo spíše na jetpacku, že jo? Teďka unášení dál. No a budeme zase muset projít tady tyhle ty levely, ve kterých jsou umístěny rozhavené trubky a samý podobné nástrahy, takže to bude rozhodně super. No a zkusíme to pozbírat zase všechny ty, minule se nám to myslím povedlo, nebo nepovedlo, všechny ty bedničky pozbírat, tak si úplně nejsem jistý, ale možná ne, nejsem si fakt jistý, ale mám pocit, že jsme tam sebrali všechno, co šlo, teda aspoň teda co se týče těch beden a samotného krystalu. Jinak nevím, jestli se tam nacházel nějaký secret nebo něco, to vám rozhodně neřeknu, až takhle projetýho crashe nemám. Takže jenom tolik k tomu, což prakticky už jde vidět jenom z toho, jak hraju tady tuhletu hru, že to není zrovna žádný nějaký zázrak, že jo? Tak, vezmeme si tuhletu bednu, pozbíráme si zase ty jablíčka, ono se mi ty životy celkově budou hodit k tomu finále asi, i když teda snad by to neměl být až takovejhle problém, myslím. Tak, jdeme tu proletět, vezmeme tady tyhle ty jablíčka cestou. Tak, dobrý, tady už bychom mohli, jo, ok, tady jsme prolítli krásně, vezmeme si ještě tadyhle nějaký bedničky, akorát tadyhle ještě musíme najít ten krystal samotný, že jo, protože ten by se tu měl ještě nacházet. Tak, pro tyhle ty jablíčka si ještě zaletím, když už jsem si teda otevřel bednu, ve který se ukrývali. Tak. Teďka si proletíme, dobrý, sjedeme trochu dolů, no jasný, ty tu nesmíš chybět, samozřejmě. Tak, vypadni pryč, otevři nám cestu dál. Tak, tady se musíme trošičku porozhlídnout, jestli tady něco není. Já si tady vezmu ještě tohleto. Já nemůžu otevřít tu bednu, dívejte se na to. Aha, dobrý, já jsem nebyl dostatečně blízko, sorry. Tak, dobrý, sedeme tadyhle, vezmeme si tyhle ty věcičky. A tady by to bylo ještě dobrý nějako proletět. Dobrý, myslím si, že teď je vhodná příležitost. A vhodná příležitost i na to letět dál. Tadyhle je ten checkpoint a tadyhle je rovnou další bednička s otazníčkem. Ale já fakt nevidím tu. Sakra, já nevím, doufám, že tenhle level nebudu muset dělat dvakrát, protože ono ne, že by nebyl nějak zábavný, to zase nechci říct, ale že jsem ještě nenašel ten krystal, no. Což mě docela možná trochu znervózňuje, sakra, jak to tu mám prolítnout. Jo, oni vždycky udělají tady tohleto. Jasně, takže teďka nic a teďka je čas prolítnout, ok. Tak jo, padej do těch rozhavených dveří. Tak jo, tadyhle je další checkpoint, no možná ten krystal je až o něco dál. Tak jo, no dobře, tak to zase budeme hodinu čekat než to. Teďka ne. Teďka jsme mohli prolítnout, ale no tak. Ono samozřejmě těch cest, jak tu prolítnout je o hodně víc, no dívejte se na to. Vážně skvělý. Tak, fajn. Vyletíme nahoru, vezmeme tuhle tu bednu. Sakra, ty jablíčka se tam nějak zasekly, nebo ne? No ok, jsme v pohodě, poletíme dál, tady jsou i nitro bedny, který teda nevím, jestli tam, jo, vlastně na konci vždycky, jak vracíme ten oblek, tak tam je tlačítko, tam je kostička na to, aby jsme odpálili všechny ty bedny, myslím. Tak, je dobrý, můžeme jít. Tak, fajn, vypadni pryč, tady hele další ta,
Nějaká bednička, takže pro ní se jdu a tamhle i rovnou ten krystal vidím. Takže já si poberu, já potřebuju ty jablíčka všechny. Teďka zase tadyhle, jasný, trošičku vyletět a potom jenom počkat na vhodnou příležitost a proletět dál a zároveň sebrat i ten krystal. Nádhera. Tak jo, ok, hezky opatrně. Sakra, teď nevím, teď to musíme nějak podletět či něco? No, tak tohle to bylo jako úplně mizerný načasování. No jasný, teďka jsem se spálil ještě o tohle. Kruci, no tak tohle to mohl být tak krásný průchod, ale... Ale nepodařilo se, nevadí. Hlavně, když to projdeme a bude to v pohodě, stejně. Potřebujeme tuhle hru dohrát, takže... To bude vyžadovat. Alespoň nějakou trpělivost a snahu, tady jsou zase rozžavený trubky, no. Tohle to je vážně, tohle to je sen, opravdu. Tak, ok, sjedeme si dolů ještě pro tuhle bednu, já nevím, jestli je budu mít všechny. Já si myslím, že pravděpodobně asi ne, tadyhle nic nebylo. Jo, tadyhle je jenom tenhle ten týpek. A nesmí mě samozřejmě přitom se smahnout, jo. Tam ty lasery, či co to je. Ti mini robůtci, tak. Dobře, proletíme dál. Teďka se zmenšujou, takže ho trošičku klepneme, dobrý. Tak jo, odpálíme ho. Jo, ten krystal máme, takže můžeme už proletět prakticky kudem a chcem. Takže já si ještě zaletím pro tu bedničku. Tak, fajn, a teďka přišla ta pasáž, která je docela k hovnu, no, my to musíme nějak proletět, no, dívejte se na to. Možná teďka? OK, teďka to vyšlo, skvělý. No tak fajn, jsem zvědavý na ty bedny, kolik jich máme, ale já si myslím, že asi nemáme všechny. Jo, máme všechny, no tak to je super. Takže aspoň máme všechny ty bedny, aspoň za to sraní to stálo s těma bedničkama. Tak, fajn, kolik natáčíme, cca 8 minut, OK. No dobře, Crashy, tohle už by stačilo, no a... No tak fajn, Crashy, musí se rozhodnout, no a myslím si, že už se Crash rozhodl a máme tu finální boss fight. Neo Cortex. Tak se ukáž. Jdeme tedy na samotný finále dvojky Crashe. A můžeme rovnou vyrazit. Tak fajn, jde se na věc.
Myslím si, že tenhle ten boss fight spočívá v tom, že vy ho musíte takhle dohnat, Cortexe, že jo, a až budete blízko, jo, samozřejmě se nesmíte takhle, prostě praštit do ty kameny, a až budete blízko, tak ho můžete takhle udeřit, no a ten dostane zásah a jo, tohle to musíte teda udělat třikrát, takže, jo, si pro tebe, ale no tak, zase tady tahle ta blbá ta mina, či něco, co tu poletuje, nějaká ta bomba. Tak, fajn, dobrý, to jsme mu dali druhý zásah. I když to teda tak nevypadalo, pravděpodobně jsme schytali i tu bombu. Ale ještě ti zbývá třetí. Ještě ti zbývá třetí, ale no tak, tohle bylo tak těsný. Tohle bylo tak těsný, ale už tě skoro máme. Už tě skoro mám, doktore. Takže se sakra těš. Končíš, Neo Cortexy. No tak jo lidi, tohle byl druhý díl trilogie Crashe Bandicoota s tím, že příště půjdeme rovnou na ten třetí, takže díky moc za vaši podporu u týhletý série. Budu rád, když u týhletý epizody dáte like, popřípadě zrcháte na kanál odběr. Pokud chcete, můžete se mrknout i na moji facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejvyšší informace o následujících Let's Play sérii a tak dále pod názvem Vetoxovo Let's Play. No jak říkám, příště nás teda čeká třetí díl. Omlouvám se, že tahle ta epizoda byla trošičku kratší, ale příště teda budeme už rovnou pokračovat, no a snad další díl vyjde hnedka za chvilku tadyhle po tom, co vydám vlastně tadyhle tuhletu poslední epizodu z druhého dílu, takže asi tolik k tomu. No a ještě jednou teda, díky moc. A pro tuhle tu část už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.